Zdravím všechny u dalšího videa ze série Vlastní server jednoduše. Dneska se budeme bavit o autech, o tom, jak na našem serveru, který jsme si v minulých dílech založili, jejich počet na mapě navýšit, případně snížit. A taky se budeme bavit o tom, jak je naspavnovat, aby byly ve fullu, aby byly kompletní, aby měli všechny dveře, všechny kola, aby měli baterii, chladič, svíčku, a taky si ukážeme spavn vozidel, aby měli i něco v kufru, nějaký loot, nějaký custom loot, který si sami zvolíme, například kanistr nebo klíč na kola. Jo, tady vidíte klasickou Olgu, jak se spavnuje na oficiálu, je to vlastně vanilla spavn. To znamená, že většinou těm autům něco chybí. Jo, ukážeme si to dále, jakmile začneme editovat soubory. Takže zapli jsme si Nitrado, webové rozhraní našeho serveru, který jsme si zakládali v předešlých dílech, respektive v prvním díle. Zde půjdeme do file browseru a ukážeme si soubory, s kterými budeme pracovat. Najdeme si podle mapy buď do DayZ Offline Chernarus+ nebo DayZ Offline Enoch, co máme. Zde půjdeme do složky DB a stáhneme si soubory Events, XML, tady tím tlačítkem, já už ho stažený mám, a Types XML, jo, zase tady tím tlačítkem. Půjdeme o krok zpět a stáhneme si CFG Spawnable Types XML a CFG Event Spawns XML a pustíme se do editace těch souborů. Aby jsme pochopili, jak funguje spawn těch vozidel, tak vám to zkusím ukázat tady na iSurvive mapě. Mám tady vyfiltrovaný pouze zobrazení všech vozidel na mapě. Jsou tady ty kolečka. A to nám ukazuje, kde všechno je možno splodit na mapě, jaké auto. To znamená, tady pod Sosnovkou je V3S, u Stožce je Lada a tady u Sinistoku je Gantr. Kolik těch konkrétních vozidel na mapě je, respektive kolik vozidel od konkrétního typu si můžeme maximálně naspavnovat na mapě, se dozvíme v souboru, který jsme si stáhli, a to je CFG Event Spawns. Si otevřu. Tady vidíte třeba Vehicle Offroad 02. Tohle je zrovna Hammer. Já si skopíruju ten počet těch souřadnic. Každý ten řádek je souřadnice na mapě, kde je spawn toho vozidla. Souřadnice jsou přednastavené od tvůrců, můžete je editovat, můžete si udělat vlastní souřadnice. Já si spočítám, kolik vůbec ve vanilla nastavení je míst, kde je možno splodit hamra. Tady mám obyčejný webový line counter. Počítám si řádky a zjistím, že mám 20 spawn pointů na hamry. Dále můžu kouknout například, kolik spavnů mám na Lady. Vehicle Offroad Hatchback je Lada. Kolik jich je na Chernarusy. Ty počty se samozřejmě liší od Livonie. Na Chernarusy je možno většinou víc vozidel. Zase si dám line counter. Skopíruju si ty souřadnice. A zjistím, že na Chernarusy můžu mít 81 spawnů vozidel Lada. To je opravdu jako hodně. A teď si ukážeme, jak počet těch vozidel navýšit, respektive snížit, anebo spawn těch vozidel vypnout. Otevřeme si stažený soubor Events XML. A zde si najdeme například ty Lady. Tady vidíte Vehicle Offroad 02. To je zrovna Hammer. On tam byl, základní hodnoty tam byly, už tady ten Hammer mám editovaný, byly tam 3. Takže klasika vanila jsou 3 hamry na celý Chernarus. Já jsem si je navýšil na 18. To znamená, jsem zapsal jsem 18. A ještě budu chtít upravit ty lady. A ty lady upravím následovně. Chci jich mít na mapě, vidíte, že tady jich je 8, ale já těch lad chci mít na mapě třeba 50. No 50, dáme jich 30. Minimálně 28, kde tam nějakou mezeru lidé spavnou, když budou někde čoudit červený. A tady jsou jednotlivé barvy těch lat. Jo, tahle je zelená, modrá, bílá. Takže já chci mít, pokud těch mám 30, to znamená chci mít 10 zelených, 10 modrých a 10 bílých. Tady nám to dohromady musí dávat těch nominálních 30. Je tady políčko active, to znamená, jestli ten event je aktivní nebo není aktivní. Pokud já ho změním na 0, to znamená, že se nám nebude na mapě spavnovat žádná lada. To znamená, že se nám nebude spavnovat tady ani žádný hammer. Dejte si to na 0, ty změny, které jste si provedli, protože my potřebujeme ty původní vozidla, které na mapě už máme naspavnované, despavnovat, aby jsme mohli zrodit ten nový počet, ty naše nově upravené vozidla. Takže já si ten soubor uložím. Soubor máme uložený a teď se podíváme na to, jak ty vozidla naspavnovat, aby byly plné, aby byly ve fullu, aby měly všechny dveře, veškeré součásti, baterky, chladiče, svíčky, všechny kola. A taky se mrkneme na to, aby mohli mít něco v kufru, to, co si zvolíme, loot, jaký chceme. Od toho nám slouží soubor CFG Spawnable Types. Se si ho otevřeme. A tady ten soubor nám vlastně určuje, v jakém stavu se nám konkrétní loot bude spavnovat. Jestli zbraně se nám budou spavnovat s optikou, se zásobníkem a podobně. A jaká je šance, že se spavne se zásobníkem nebo s optikou. Tady vidím offroad hatchback white a offroad hatchback blue a klasický offroad hatchback. To jsou ty lady. Tady je to jednotlivě rozdělený podle těch konkrétních barev. Takže já si skopíruju ty barvy, které budeme měnit. Dělám si tady nový list a skopíruju si sem zápis toho kódu, který je platný pro lady. Když se podíváte, tak je tady hatchback wheel. To znamená, že to je kolo. Jo? Kolo, který na tom autě máme. A je tam 80% šance na 4 kola. A to pátý je vlastně rezerva. A tam je šance 40%. Jo? Že se tam spavne. Potom je tady šance, že bude mít kapotu, ta naše lada, pouze 20%. Jo, proto ty auta na té vanile se spavnují, tak jak jsem ukazoval na začátku, že tam prostě nějaké ty části chybí. Potřebujeme veškeré tady ty čísla, těch 0,80, 40, 60, 30, 20, dostat na 100%. A to zápisem buď takovým, že manuálně budu všechno přepisovat na 1,00. Já však tady v tom Notepad++ používám nahradit a jedu pěkně od spodu, to znamená 0,10, pokud mám někde šanci, nahradím za 1,00, dám nahradit vše, 0,20, nahradit vše, 0,30, nahradit vše, 0,40, nahradit vše, 0,50, nahradit vše, vidíte, že se mi to postupně všechno nahrazuje. Takhle vlastně si jedu až do 0,90. Jiný zápisy než po celých desítkách u těch vozidel nejsou. U jiných itemů můžete narazit na zápisy 0,15, 0,35, 0,05 a podobně. U těch vozidel je to všechno po desítkách. A mám všechno teď ve 100%. Takže ten náš edit nový si skopíruju. Půjdu sem zpátky a jednoduše Ctrl V to přepíšu. Teď si ukážeme, jak do té lady, kromě teda všech těch součástí, která by měla mít ta lada, a jak do ní dostat nějaký další loot. Já si skopíruju tady ten poslední řádek attachments. A otevřeme si teď soubor, který jsme si taky stáhli, types XML. Mám ho otevřený. A chci třeba, aby v tom autě na spavnu byla rýže. Takže skopíruju si rice. A přepíšu si tady ten náš nově skopírovaný řádek na rice. Chci té rýže tam mít, chci tam mít 4 rýže. A chci tam ještě mít třeba kanistr na benzín. Když si dám hledat kanistr. Jo, tady kanistr gasolín. Tohle je kód pro ten zelený kanistr. A dám si tam i 2 kanistry, to se tam vleze, samozřejmě nemůžete tam toho lootu dát nekonečno, má tam, ta lada má sloty, nějakých 300 slotů. Vím, že často bourám, tak si do toho kufru můžu dát ještě náhradní chladič. Jo, tady si to skopíruju z toho základního kódu, přidám si tam chladič, každopádně to přidání, co jsme teď udělali, jsme si dali pouze do jedné barvy té lady, to znamená do bílé, a musíme ho přidat i do těch ostatních barev, jestli teda chceme, aby se nám ten kufr, naplněnost toho kufru spavnovala i u ostatních barev. Takže mám ho tady v zelené ladě, v modré ladě a v té bílé ladě. Soubor si uložím. A teď není nic jednoduššího, než ty naše editované soubory nahrát zpět na server. Takže jsem zpátky ve webovém rozhraní a ty naše soubory si nahrajeme zpět. Co jsme editovali? Teď jsme editovali soubor events. Takže já si soubor events smažu. Před veškerýma úpravama vám doporučuji zastavit si server. Já to nedělám, jdu to trošku na pankáče, protože jsem nikdy problém neměl. Každopádně samotné Nitrado doporučuje a je to i logické, předtím než začnete mazat tady ty základní soubory, které nám určují chod celého serveru a té mapy, ten server zastavit, nahrát tam nové a teprve potom ho spustit. Jo. Takže já si uploaduju náš events. Půjdu o krok zpět, smažu si náš CFG Spawnable Types, kde jsme vlastně upravovali ten full gear toho auta, nahraju si náš nově editovaný. A teď je potřeba ten server restartovat, jelikož jsme v tom souboru events zaškrtávali aktivnost toho eventu na 0, aby jsme mohli teď despavnovat naše stávající lady a naše stávající hamry, který máme na mapě, který jsme si upravili. To znamená, já server restartuju a tím provedu despawn těch vozidel stávajících. Server máme restartovaný. Vždycky po tom restartu doporučuji minimálně tak 5 minut počkat, než začneme s další editací těch souborů, ať pěkně ten loot se nám zrecykluje, ať se nám ty soubory pěkně zavedou. A my teď máme ty naše vozidla, co jsme si upravovali, despavnované. Potřebujeme je znovu nahodit s tím naším novým počtem. Půjdeme zpět do events. Teď máme 2 možnosti. Buď znovu si začneme editovat náš stažený soubor events XML, nebo to uděláme rovnou tady přes webové rozhraní, jelikož nebudeme dělat žádný velký modování. Já vám to ukážu přes webové rozhraní. A my si potřebujeme nyní zaktivnit ty naše upravené vozidla. To znamená, si sjedu dolů a kouknu na to, co jsme upravovali. A my jsme upravovali ty lady a měli jsme ten event neaktivní, aby jsme ty stávající lady vlastně despavnovali. Takže já si ho znovu zaktivním, dám si 1 a ještě jsem upravoval hamry. Si taky zaktivním. Dáme uložit změny. Jakmile máme ty změny uložené, server restartujeme znovu. Tím uděláme navýšený spawn těch vozidel, které jsme si upravili, znovu je zaktivníme na mapě, tu jejich událost. Takže dám znovu restart. Tak, server máme zrestartovaný a teď se budeme mrknout na náš server, jaký je výsledek toho našeho módování. Takže já se nacházím ve Vavilovu, kde je spawn lady. Měl jsem štěstí, zrovna tady jedna je. Vidíte, že je komplet. Má všechny kola, veškerou karoserii. Otevřeme kapotu. Má svíčku, chladič, baterii, má rezervu. Otevřeme kufr. Máme tam 4 rýže, 2 kanistry, náhradní chladič. Všechno, co jsme si nastavili, se nám úspěšně projevilo, vešly ty změny na tom našem serveru. Já jsem měnil ještě hamry, takže ještě vám ukážu hamra. Jsem na balotě. Tady mám spawn hamra. Zase jo. Všechno, co jsme chtěli v hamru je. Kompletní karoserie, víčka a baterie. Pokud byste chtěli, aby se vám nespavnovaly poškozené ty části té karoserie, tak je potřeba to nastavit taky v souboru CFG Spawnable Types. A já vám to ještě v rychlosti ukážu. Nacházíme se teď zase zpátky v našem webovém rozhraní našeho serveru a ukážu vám, jak udělat to, aby se nám ty vozidla spavnovala s nepoškozenými díly, aby ta kapota byla nepoškozená, kola a podobně. Možnosti jsou dvě. Ukážu vám první. To je globální možnost. V DB máme soubor Globals XML. A zde máme loot damage. Tohle je globální nastavení damage lootu, veškerého lootu na našem serveru. Tady vidíme minimální poškození 0,0 a maximální 82%, což je někde skoro zničené. Pokud bychom upravili maximální poškození na 0,1, tak veškerý loot na mapě se nám bude spavnovat jako nepoškozený. Jo, respektive možná opotřebený, ale 0,1 je nepoškozený. Platí to pro všechen loot. Pokud byste chtěli konkrétně jenom díly těch vozidel, tak se to dělá přes ten soubor CFG Spawnable Types. Takže já si ho otevřu. A tady ta cesta je náročnější. Já si dám hledat damage. A je tady zápis damage, můžeme měnit damage jednotlivých itemů jednotlivého lootu. Já si to skopíruju, najdeme si zase náš offroad. Tady je zrovna lada a tady je ten náš hammer. Pokud chceme, aby loot na mapě byl klasicky poškozený, jak to známe z ofika, ale vozidla byly nepoškozené, tak ke každému tomu attachmentu musíte přidat ten zápis damage. Tady tím způsobem. Zase z 0.32 si udělám maximální poškození 0.1. Akorátně ten zápis musíte přidat úplně ke všemu, nebo respektive k čemu chcete. Kola. Já chci, aby kola byly nepoškozený na tom hamru. A chci, aby byly nepoškozeny, aby byl nepoškozená třeba kapota. A vlastně to musíte ten zápis udělat ke všem těm částem, který chcete, aby byly nepoškozeny. Je to taková zdlouhavá cesta. Na druhou stranu, když si s tím dáte práci, ten výsledek stojí za to. Z dnešního videa to je všechno. Pokud mi máte nějaké dotazy, napište mi do komentářů, budu se snažit vám na ně odpovědět, nebo se můžete zeptat přímo na streamu. Streamuju každou středu a pátek od 9 hodin, pokud se nestane nějaká mimořádná událost, že nemůžu ten stream zapnout. Jinak děkuju, kdo jste to video zkoukli až do konce. budu rád, když mi na něj dáte like a nezapomeňte mě odebírat, protože další díly ze série Vlastní server jednoduše budou následovat a minimálně jednou týdně, každou středu, pokud to půjde, vydám těch dílů víc. Takže díky, mějte se, čau.